úplně soutěžní pro nás, ale současně taky nám neumožnila některé okolnosti, takže nebyli jsme v plné síle, co se týká Verbířů, ale určitě díky za účast všem, kteří přišli, bojovali, byli skvělí a také jsme postřehli v porotě jistý vývoj u těch kluků, kteří chodí pravidelně, takže to je skvělá zpráva pro to, aby která nás jaksi potěšila a určitě je to potenciál do budoucna, že kluci se budou posouvat zase někam dál. Takže takhle nějak jednoduše za porotu, díky i všem kolegům porotcům, že přijeli a že se podíleli na výsledku. To mi to úplně stačí, prosím, můžete předat ty pamětní listy všem klukům Verbířům společně s těmi na památku vlastně taškami, které tam máte, a já jenom řeknu, že jsem nevěřil, že se tu dneska vůbec budeme schopni potkat. Po tom, co vlastně narychlo se vyhlásilo, že bude finále, tak na tomto programu se pracovalo asi měsíc a půl a jednou možná udělám 20-minutový sketch o tom, co všechno nás potkalo během těch příprav. Přátelé, pokud se mělo něco pokazit, tak se nám pokazilo úplně všechno. Jestli si včera rozrazil zvukař hlavu, jestli prostě na poslední chvilku jsme museli přeskoušet muzikanty, jestli jsme museli oželet vynikající slovácký soubor, který musel zůstat doma kvůli nějakým karanténním opatřením, jestli prostě nám nesedělo, vlastně nám nesedělo téměř vůbec nic. Takže opravdu ty poslední dva dny musím poděkovat i za to, že jste se museli hodně modlit, protože vyšlo počasí, bylo to tam a my jsme si strašně odechli, že to bylo. Já proto děkuju všem dobrovolníkům. Moc děkuju to, že slovácký krůžek narychlo tady se cvičoval v improvizované sestavě, že tady vystupoval. Děkuju Matýsku, děkuju všem vlastně, kteří nám pomohli, a opravdu, pokud byste ještě chtěli přispět, klidně nám přispějte, přivítáme každou 5 korunu, jsme za to rádi, a že ten dnešní večer má takovou atmosféru. Za to děkujeme vám! A půjdeme od těch soutěží méně vážných vyhlašovat těm soutěžím nejvážnějším a nejserióznějším. Kamčo, poprosíme, jestli jsi tam, že by si nachystal tentokrát po třetí tu vtipnou fanfáru. Gonna fly now, přátelé, vyhlašujeme tady a vyhlásím to já společně s Janičkou, která mě utekla a přináší sem ceny. Janičko, už si to klidně vem sebou zrovna. Vyhlašujeme, a kamče pusto, Kohouta, největší Kohout, který vyhraje Kohouta, Kiovka, tím se stal historický první Martin Pelikán! Ale pozor, on by to nedokázal bez superstárky. Superstárka Zita Patíková. Martin vyhrál Kohouta na víně, Zita vyhrála kytici česneku a pozor, je tam pohár, ve kterém jsou kohoutí vajíca. Jsou zelené, odpudivé, hnusné, kdo se nemůže se na ně podívat. Tleskáme prosím teď naší superstárce a Kohoutovi. Teď budeme hlasovat a budeme vyhlašovat Verbíře publika. Janičko, ty proč jsi tam hlasovala a měřila jsi nám to, tak prosím tě, abys si vzala diplomy a abys nám to přišla sem slavnostně předat. Janičko, kdo tam je? Už to vidím. Takže dámy a pánové, fanfáru tentokrát je už folklorní, protože je to za Verbuňk. Martě Pelikán. Martin Pelikán tam rozhodoval desetinky. On se stal tím vaším nejverbířem publika. Myslím si, že Machoš tam má pro něho nějaký pivečko nebo nějaký takový mazáníčko jako papáníčko. Takže je to tam. A teď už zvážíme, protože uslyšíte postupně několik men.
několik reprezentantů, které už si tady Jarka Tetorová bedlivě značí a prohlíží, protože ti budou mít možnost jet 5.9. nás reprezentovat, nás Kyjeváky, ať už severní nebo jižní, do Strážnice. Tomine, pojď teď do prostředka. A zatáhni ten břuch trochu, když jdeš z profilu, no. Takže do Strážnice postoupí ze 6. místa Tomáš Kellner. Z 5. místa Jakub Hajný. Dva vynikající verbíři ze Svatoboric Mistřína a doufám, že kluci pojedou do Strážnice. Ze 4. místa další Jakub Džubera. Někteří muži nestárnou, už jsme to říkali. Nechal za sebou mnoho, mnoho mladších soupeřů. A teď už ještě bez fanfáry, že jo, ještě přejdeme třetí. Tak malou fanfáru, Davidku, jo, prosím tě tam. Už je to bedna. Tak, na třetím místě se umístil Petr Kostiha. Jo! Petr Kostiha, který nám také pomohl v té improvizované sestavě muzikantské, nejenom že tančil. Peťo, děkujeme. A poprosíme zase fanfáru, teď může být o něco delší. Na druhém místě se umístil Martin Pelikán. Téměř jste se shodli ve svém verdiktu s porotou. A možná tušíte, a do té doby, než se to vyřkne, tak nevíte, koho porotci, kterým moc děkujeme, Davidovi Pavíčkovi, Erikovi Felváblovi, Rosovi Maradovi, Martinovi Pelikánovi, Martinovi Jelínkovi, jestli zvířata pletou, čeho, jelen jak Pelikán, to máš jednou, jako. A ještě jsem řekl komu? Davidovi Pavlíčkovi, Davidovi Vašíčkovi, tak. Tak děkujeme. A koho tato porota zvolila v čele s Tomášem Machalinkem? Muziko. Nejlepším tanečníkem verbuňku Kyjevského Dolňácka v roce 2020 se stal Martin Vašulka. Martin Vašulka obhájil umístění z loňského roku nejenom tady v Rybiánko, ale i ve Strážnici. Kluci, děkujeme. A tak jako atleti běhají čestné kolečko, dostávají vavřinové věnce, tady u nás dostávají opary po tom, co je všechny holky líbají, ale o kolečko cti je nepřipravíme, protože, Martinku, sice už se trochu zatuhli, ale jestli chceš, a je tvůj duch pořád mezi námi, je to pro tebe ten královský verbuňk, klidně se domluvte a pojďte verbovat všichni a řeknu, že do rychlého verbuňku, pokud budete chtít, tak klidně se pojďte už zapojit všichni a můžeme to tady proverbovat, protože ten dnešní večer, co se týká organizované zábavy, končí. Doufám, že vy neodcházíte, protože tady jenom upravíme trochu plac a bude tu cymbálka hrát až do ranního kuropění. Mějte se hezky, dnešním pořadem jsem vás provázel já, Ladík Šimeček. Ahoj!
s našima klukama. Ale budete mít možnost Verbíř číslo 16. Děkujeme moc, my si teď chvilku odpočineme, uklidíme tady trochu prostor, běžte se vyluftovat, dejte si něco dobrého a muzika za chvilku se přesuje tady směrem dolů a začne tady hrát, jak budete chtít. Děkujeme, ahoj.